Už ve školce se vás pořád někdo ptá, čím chcete být. Já měl už tehdy jasno. Chtěl jsem být detektivem. Přečetl jsem hodně knih a založil si vlastní detektivní kancelář. A od té doby jsem 23 let, 8 měsíců, 1, 3 hodiny a 18 minut čekal na svůj první případ. A tehdy se to stalo. Rezidence Mladá. Mezinárodní setkání nejlepších kuchařů světa. Do města přijížděli nejlepší kuchaři z celého světa. A já to sledoval ve zprávách. A pak to přišlo. Můj první případ. Detektive, tady majitelka rezidence Mladá. Musíte přijet. Dobrý den. Detektiv Olda. Pojďte dál, vše vám vysvětlím. Dáte si kávu nebo čaj? Kávu. Rozpustnou nebo turka? Turka. Pozval jsem si vás, protože jste ze všech nejlepší. Toto sídlo mi patří už 12 let a nikdy se tady nic takového nestalo. Ztratil se Turek. To nevadí, já si dám rozpustnou. Já nemyslela tohohle Turka, ale toho zahraničního kuchaře. Musíte ho najít. Spolehněte se. Souhlasil jsem. Byla to má životní šance. Takovej to případ. Nejdřív je potřeba ohledat místo činu. V každé detektivce se to tak dělá. Vše se zdálo být v pořádku. V pokoji jsem nic nenašel. Rozhodl jsem se tady vyslechnout všechny kuchaře, jestli o tom zmizení něco neví. Víte něco? Mé tu do... I don't know. Nevím. Nespál. Nic. Nechci důle. Já neznaju. Měl jsem pocit, že mě nikdo nerozumí. O Turkovi ani zmínka. Výpovědi kuchařů mi příliš nepomohly. Potřeboval jsem radu. Detektiv do kapsy. Thank you.
A další den ráno opět zazvonil telefon. Prosím. Detektive, musíte přijet. Zmizel další kuchař. Francouz. Musel jsem jet zpět získat stopy. Vyšetřování nic nového neodhalilo. Rozhodl jsem se tedy pro radikálnější řešení. Zůstal jsem v rezidenci přes noc, abych na vše osobně dohlédl. Nechápu, jak se to mohlo stát. Celou noc jsem měl klíče u sebe. Ale nevzdával jsem se. Hlídal jsem dál a snažil se být stále ve střehu. Po týdnu intenzivního hlídání zbyli už jen tři kuchaři. Tehdy jsem měl vážně pocit, že takovýto případ je i na dobrýho detektiva příliš zapeklitý.
Zůstal jsem v sídle sám. Všichni kuchaři zmizeli. Nezbyl ani jeden. Bylo na čase si říct, že tato práce prostě není pro mě. Mezinárodní kuchyně zachraňuje krachující hotel. Kdysi vyhlášený hotel nyní nově pohostí návštěvníky kuchyní tureckou, francouzskou, anglickou a mnoha dalšími. A tehdy mě to došlo. Ředitel hotelu zatčen za únosy kuchařů. Majitelka rezidence mladá spolupachatelkou. Světoví kuchaři zachráněni. Detektiv Olda hrdinou. Tak to vidíte, nakonec jsem případ vyřešil. Takže těch 23 let, 8 měsíců, 5 dní, 3 hodiny a 18 minut čekání stálo za to. Věděl jsem ale, že jako detektiv nepatřím k těm nejostřívenějším. Zřejmě i proto, že často usínám 10 dní. A tak, když byl ředitel hotelu zatčen, nastoupil jsem na jeho místo. Já. Světoví kuchaři mi vděkují, jestli by vařit speciality. A hotel začal opět fungovat. Člověk nemůže nikdy vědět, kým se v životě nakonec stane.